Krásný den, přátelé, tady je Mitra, já vás zdravím a máme tady téma Neumím si říct o pomoc. To je téma, které zasahuje možná 70% českého národa a samozřejmě může vycházet i z historie, protože my jsme často byli zrazeni jak východem, tak západem a po ty roky jsme se v tom naučili nějakým způsobem fungovat. Naučili jsme se to, že si to všechno musíme zvládnout sami, že si vždycky a ze vším poradíme. Ona je v tom na jednu stranu jakási genialita, protože nás to dovedlo do toho, že si opravdu jako Češi dokážeme poradit se spoustou věcí. Někdo něco vymyslí, má na to nějaký patent a my to takzvaně občuráme a vymyslíme to úplně jinak, nebo to uděláme nějakým způsobem, prostě si s tím poradíme. To je taková možná genialita, ale ona sebou nese i to prokletí. A to prokletí je v tom, že si neumíme říct o pomoc. Už to nezažíváme na úrovni toho národa, ale zažíváme to na úrovni toho jednotlivce. Že jsme byli naučeni si všechno zvládnout sami, ze všem si poradit. A teď by bylo jakési ponížení, kdybychom si požádali o pomoc, kdybychom si řekli. Možná bychom se v tom cítili jako slaboši, možná bychom se v tom necítili dost silní, nebo bychom mohli zažívat pocity, nejsem dost dobrý, nezvládnu to a tak dále. A to jsou pocity, které nás často provází a žádný z těchto pocitů my nemáme rádi, žádný z nich není v oblibě. A to je právě to prokletí, kdy si potom na sebe nakládáme víc, než je potřeba, než je únosné. Možná to znáte, i ženy třeba z domácnosti, není tam muž a my nepočkáme, než přijde a něco nám opraví, ale snažíme se si to zvládnout sami. Jsme takový všeumělové, jak muži, tak ženy. A u mužů to často bývá ještě spojené s tím, že vlastně ten muž, když si neporadí, tak je slaboch, nebo když něco nevydrží, navíc s programem nesmí se plakat, že jo, tak se snažíme to držet a udržet sami. Ale určitě jste zažili i sílu třeba toho mužského nebo ženského kruhu, propojení, nebo když si můžete říct, když si v lehkosti a bez jakýchkoliv pocitů viny o tu pomoc řeknete, kdy vám může být pomoženo. A někdy se i stane, že my tu pomoc odmítáme, že ona k nám chodí, že nám třeba nabízí přátelé nebo sousedé. A i já se s tím setkávám na svých seminářích, když třeba zdoláváme nějakou překážku, tím myslím nějaký kopec a někdo nemůže a tam se nabízí třeba, tak já ti vezmu ten baťoch, anebo já ti něco poponesu, nebo tě popostrčím, nebo o mě se opři. A vidím, jak často, rezolutně prostě, i když by ta žena nebo ten muž tu pomoc potřebovali a v té chvíli by jim to vlastně, jak se říká, bodlo, tak to odmítají, jak se tam vlastně tlačí ten programek, o kterém se tady bavíme. A já bych měla takovou radu. Zkuste si zahrát sami se sebou takovou hru a napište si třeba 3 až 5 témat na papír, o co byste nepožádali, kde byste se právě cítili a k tomu bych i dopsala, jak byste se cítili. Že byste se cítili slabí, nebo že nejste dost dobří, nebo uvidíte, co za programky a za nastavení a názory vám tam začnou vyskakovat. A když už o nich budete vědět, tak je to první krok k tomu, jak si s nima poradit a jak s nima takzvaně zamést. A když pojmenujeme něco, o čem jsme doposud nevěděli, že to máme, tak je to první krok k uzdravení. A věřím, že se vám uleví, protože v tomto nastavení není vůbec jednoduché být, protože je to potom velký tlak, který neseme. Je to ten tlak, že si nemůžu dovolit o tu pomoc říct. Je ten tlak, že vlastně na mě visí všechno a někdy může vzniknout i z nedůvěry toho, že nám může být pomoženo, protože jsme třeba někdy o tu pomoc požádali jako malí a ta odpověď nepřišla v tom dobrém slova smyslu. Byli jsme třeba odmítnutí nebo jsme nedostali tu pozornost. Ale to už je pryč a my to teď můžeme změnit. Tak já vám držím palce a když budete chtít, napište mi, jak se vám daří a co jste u sebe objevili. Krásné dny.